Myslel jsem si, že po letech práce se Sound ID Reference už mě v oblasti korekce poslechu nic nepřekvapí. Jenomže pak jsem zapnul Trinov Nova a během minuty jsem začal pochybovat. Úplně ovšem. Napadlo vás, na čem se shodnou všichni studioví zvukaři a audiofilní fajnšmekři? Je třeba mít dobrý poslech, což je rovnice, která obsahuje dobrou místnost, dobrý bedny a správně nastavený sweet spot. Ahoj, zdraví Zazy. Právě jsem se stal novopečeným majitelem poslechového procesoru Trinov Nova. Rozdíl v poslechu je tak velký, že jsem si říkal, jak jsem to mohl doteď dělat jinak? Do nynějška jsem používal Sound ID Reference, takže se nabízí otázka. Vyplatí se vyměnit software za tisícovky za zařízení za 10 000? Pojďme to zjistit. Asi jste si určitě všimli, že každý prostor vrací jinak zvuk. Pro konkrétní příklad si vzpomeňte, jak hraje vaše oblíbená kapela v různých sálech, halách či klubech. Proto pokud chcete mít studiové zpracování zvuku jako job, zcela jistě budete do téhle oblasti investovat nemálo peněz, času či vzdělání. Moje cesta za korekcí poslechu začala, když jsem se poprvé přestěhoval a zjistil, jak ty moje bedny hrajou najednou jinak. Nejprve jsem to řešil ekvalizérem, ale když jsem v roce 2019 zatoužil po subwooferu, vyvstala otázka, jak jej správně nastavit. V téže době jsem se potkal i se softwarem Sound ID Reference od Sonarworks, který mi od té doby dělal společnost nejen ve studiu, ale i ve sluchátkách. Studio jsem od té doby přestěhoval ještě dvakrát. A v loni jsem se konečně rozhodl, že investuji do akustiky. Kombinace akustické úpravy a korekce poslechu znamenala obrovský posun, protože jsem se přestal bát dělat rychlá a účinná rozhodnutí při mixu či masteringu. Akustik mě upozorňoval, že v místnosti, kde pracuji, je potřeba kromě doby do zvuku vyřešit věci jako stojaté vlny či fázové posuny. Prostě ty věci, které zvuk mažou či ho jinak degradují. A vzhledem k tomu, že moje studio nevznikalo na zelené louce, prostor mě v tomto limitoval. Když mi pak do cesty vstoupila firma Trinov, která kromě frekvenční odezvy a zpoždění slibovala fixnout i fázové problémy, věděl jsem, že to musím zkusit. To je jako hezká věcička, to vás bude bavit. Tady máte toho pavouka, mikrofon, který má v sobě SN-ku, SN-ku je zadaný v té nově. Tady, hele. Tady, hele. Hezký obal to má. A mikrák, elegantní, elegantní. První, co mě ale šokovalo, byla cena. Nejenom ta základní, ale hlavně ta za kanály navíc, za kontroler a za měřící mikrofon, který je teda mimochodem unikátní. V době psaní téhle recenze jsem měl Novu první den a musím říct, že variabilita a sofistikovanost, s jakou je Nova vyvinutá, je mimořádná. Tím neříkám, že není prostor pro zlepšení, ale první dojmy hraničí s nadšením. Pojďme si představit základní rozdíly v obou přístupech a na závěr videa si vezměte sluchátka a vypněte si automatickou úpravu zvuku. Speciálně pro tuhle recenzi jsem zakoupil sluchátka, která obsahují mikrofony a mohl jsem tak nahrávat, co za zvuk mi přichází na sweet spotu přímo do uší. Rozdíl číslo 1. Měření. Prvním zásadním rozdílem je samotné měření. Zatímco k Sound ID Reference máte klasický měřící mikrofon a s pomocí průvodce provádíte cirka 27 měření pro jednu korekci, Nova tento proces zjednoduší zhruba na půl minuty. Díky tomu tak můžete naměřit nejen sweet spot, ale třeba i místo, kde se dívají klienti. Rozdíl číslo 2. Routing. Přestože jsem si Sound ID pořizoval kvůli kalibraci se subwooferem, není zde k dispozici konfigurace 2.1. Korekce se provádí, jako by byl systém dvoukanálový. To může při vypnutí korekce způsobovat enormní nevyváženost poslechu. Oproti tomu nabízí Nova nejen routing zvlášť, ale i bass management, kde můžete nastavovat možnosti basové odezvy nezávisle.
Rozdíl číslo 3. Korekce a uživatelské přizpůsobení. Jak už jsem zmiňoval v úvodu, nabízí nová fázové korekce, což ale není zdaleka všechno. Svůj poslech si můžete doladit do posledních detailů a profily potom přepínat z mobilu nebo kontroleru. Nova navíc není součástí počítačového systému nebo pluginu a nemusíte se bát, že byste si korekci zapomněli zapnout nebo vypnout, když je to třeba. Dále Nova umožňuje hardware bypass, takže i přesto, že má celý systém latenci zhruba 40 milisekund, můžete je jedním tlačítkem obejít a nechat zvuk neupravený. Pokud byste se přesto v nastavování ztráceli, Nova umožňuje vzdálený přístup autorizovaného servisu, i když je váš počítač vypnutý. Je to dokonalé? Není. I přesto, že je systém Nova opravdu velmi promyšlený, i zde se setkáte s věcmi, nad kterými se pousmějete. I když jsou to vesměs drobnosti. Tak třeba. Chcete-li přepsat název presetu, musíte jej mít odemčený, jinak nepřepíšete nic. Dále mi chybí třeba ovládání hlasitosti do sluchátek. A vlastně celý program od Trinovu občas způsobí celkem nepřehledně. No a do třetice. Cenová politika. Vážně za doplňky jako kontroler nebo kanály navíc vám utrácet tisíce dolarů? Snad u toho mikrofonu to lze odpustit, protože je to fakt pěkný kousek. A budete ho navíc často používat. No a jsme u konce. Pokud jste to dokoukali až sem, tak kromě toho, že vám moc děkuju, mi můžete do komentů napsat, jaké jsou vaše oblíbené studiové monitory, protože je dost možný, že další studiový upgrade budu směřovat právě k bednám. Než vám pustím do sluchátek porovnávačku obou systémů, tak mi dovolte malou domu. Spustil jsem platformu začnizvučit.cz, kde nabízím prémiový obsah, jako jsou rozbory mixů s multitracky ke stažení či přednášky, které se týkají zvuku. Takže, pokud byste si chtěli stáhnout audiodata, která vám nyní pustím, využijte heslo MESIC a získáte tak měsíční přístup zdarma, ať si to tam můžete celé pořádně prohlédnout. Přátelé, drobná korekce, já jsem při editaci videa zjistil věc, kterou jsem si předtím neověřil, a to, že slevu 100% na ten první měsíc bohužel nelze dát. Umožňuje to 90%, takže pokud vám to nevadí, využijte alespoň téhle nabídky, já za to budu moc rád a těším se na vás. Tak pokračujeme dál. Teď už si nasaďte sluchátka a udělejte si obrázek, která z korekcí funguje lépe. Nezapomeňte totiž, že záleží na každém decibelu. Čau.